Někteří němečtí vojáci odmítli bojovat v nacistické armádě. Tak jsme si řekli ne, tahle válka a její zločiny, to nechceme. I řadu let po válce byli bohužel považováni za zrádce a zbabilce. K obratu došlo až v roce 1978 díky takzvanému případu Filbinger. Zběhové z Wehrmachtu. Ve středu ve 20 hodin na CS History.